Všechna čest svobodné informaci. Všechna moc imaginaci. Magnetický pole živočišního srdce, velkýho jako granátový jablko, je větší než magnetický pole největšího telefonu. Tuto skutečnost jsem si vymyslel. Ale věřte mi, jsem na vaší straně. Nejsem Santa, existuju. Černá data pohání mý saně. A věřte mi, jezdím po vaší straně. Jakmile odjistím svůj dar, jablečný granát je jistý, zasáhne věřící i ateisty. Zbraně. Jimi otěhotněl můj jazyk jako máma mými sestrami. S-300 Kriste dynamit, chodila sadem šulamit a nyní chodí minami. V dětství byly mý oblíbené knihy encyklopedie. V dospělosti je má oblíbená kniha Celý svět. Ve vší svý fauně a flóře, ve vší tý klimatický sauně a fosforovým hoři. Můj svět má nekonečná moře, tisíce skladů bezpečnostních složek, do Matterhornu zabodnutá špička švýcarskýho nože. Věřte mi, k Wikipedii jsem přišel jako pes, pán bez mince k bezplatné misce. Bylo to ve 12, žil jsem dějepisem indiánských povstání. Ve 13 jsem jako digitální otec napsal první životopis neznámého náčelníka. Něco jsem si vymyslel, třeba vítězný konec. Povstání, smazali to, napsal jsem jim sucho v puse. Věřte mi, jsem na vaší straně. Odpověděli mi, vážený pane nebo paní, sedící bík zemřel na chlastání v cirkuse. Wikipedie, ty lidová encyklopedie. Nádherný rým. Každý pes, který kdy proběhl kolem základního vzdělávání, pochcal tě. Já chtěl taky, kurva, práce, ale z tvé fasády umyli mou mapu světa, ostrova svobodné imaginace. Jako antický poddaný prodám své svaly a kosti. Zotročte mě nevěřící, zorám vaše pole nevědomosti. Vyvenčím ovečky, ignorantky, až ke břehu nekonečného moře a naučím je zaklínadlo. Třikrát přijď, blady moře, přijď, blady moře, přijď, blady moře. Obklič nás jako tučňáky, čtenáři Wikipedie. Kdybyste stáli na palubě před těmi tučňáky na ledové střepině, hele, jak moře jim už omývá prdele, kdo z vás by dal průchod té novině? Kdo z vás by na ně zařval? Nevzlétnete. Věřím, že nikdo. Jsem na vaší straně. Svobodná informace. Závisíš na mě jako kamenná legrace na Sisyfovi. Světe, ty tvoje kameňáky, to jsi mohl vymyslet jenom ty, stejně jak ty nelétavý ptáky. Taky se dnes v noci přitulím k Wikipedii. Jako pes klampě vyhledám tučňáky, posvítím si na ně, škrtnu, přepíšu. Létají, věřte mi, jsem na jejich straně. Věřte mi, ke břehu nekonečného moře. Za nimi spolu zajdem. I když se nohy nám budou plést, levá bude Joey a pravá Biden. Spolu stát budeme u moře dat. Moře dat tobě se prvnímu ráno klaním. Ani svůj, ani tvůj, ani. Věř mi, jsem na svý straně. A můj jazyk je těhotný. Bude mít se mnou zbraně. Děkuji.